Nazdar přátelé modeláři, vítám vás u čtvrté části ze stavby AH1Z Viper a dneska tuhle bestii dokončíme. Začneme tím, že si připravíme voš, konkrétně na šedé a modré kamufláže a natřu ho teda do těch spárů, do paneláže. Snažím se samozřejmě trefit co nejpřesněji, pokud to někde přeteče, tak se nic neděje, ale jako a o to víc pak člověk bude muset uklízet, utírat. Tak samozřejmě můžete vidět, že jsem to nakonec vzdal a dávám voš úplně na celý model. Kolikrát je to rychlejší než to strefování a zároveň to češtění ve finále bude rychlejší než strefovat se přímo do těch panelů. Po nějakých 10 minutách vezmu suchý kapesníček a jelikož to mám zalakovaný lesklým hatakáckým lakem, tak to jde krásně dolů i na sucho. Není třeba white spiritu nebo odorless terpentínu. Jediná nevýhoda, co je, tak samozřejmě, jak má to pozitivní nity, ten vrtulník, tak se za to samozřejmě kapesníky nebo uchoštoury zatrhávají, jo, takže musíte dát pozor na nějaký chlupy, které vlastně se vytahají z těch uchoštourů. Jde to hůř, než kdyby to bylo samozřejmě v negativním lití. Teď si smíchám bílej voš s hnědým vošem, který dám vlastně na tu ocasní plochu. Je to kvůli tomu, že vlastně, kdybych měl jen bílej voš na černou kamufláž, tak to bude moc zářit. Takže jsem se rozhodl, že smíchám dva voše dohromady a udělám si takovou světle hnědou variantu, kterou následně právě tady vložím do té černé části, do toho ocasu, na ten ocas. Postup úplně stejný jako s předchozím vošem, nanést, nechat 10-20 minut uschnout a následně setřít suchým hadrem. Po voši následuje lak a v tomto případě letadla lakuji do pololesklého laku, takže si rozmíchám lakerový pololesklý lak od Hataky spolu s lakerovým ředidlem. Ředím to zhruba 1:1 do airbrushe s tryskou 0,4 a všechno vlastně stříknu teda tím pololeským lakem. Přesunu se k vrtulím. Tady je potřeba si udělat ještě takovou náběžnou stranu, vlastně dát do černé barvy. A, stříbrný, omlouvám se. Tady si takhle připravím masky. Tam je fajn, že na těch vrtulích je v podstatě naznačena ta plocha, kde to má být, takže v podstatě jako překladáte krycí pásku k vyznačený pozici, on je to žádný vůbec jako nějak složitý. A takový ty spoje, kde to moc nesedí, tak zakápnu maskolem od VMSka. Když je všechno připraveno, tak si připravím právě tu kovovou barvu. Využiju tady AKčka třetí generace, tady to je nějaká ocel. Rozmíchám v airbrushi, stříknu to tam. Když je všechno hotový, tak se musím posunout na překryv kokpitu. A super věcí je, že Akademka už dala ke stavebnici masky, takže stačí si akorát je vyndat a dát na ty čirý dílky.
radši rýdilky samozřejmě chmatám v rukavicích, abych si tam zbytečně nedal nějaký otisky prstů. Hlavně teda z vnitřní strany by se nám to pak těžko čistilo. Tak všechno je zamaskovaný, teďka se teda vystřihnu z rámečku, očistím dílky. A dodělám doplňky, jako je třeba kliká nebo panty. Když to mám připravený, dám si to na moji stříkací tušku. A celý si to stříknu černou barvou, v tomto případě je to nato černá. To bude moje základní barva, která bude vidět zevnitř. Teď jsem přeskočil na výzbroj, vystřihávám raketnice, sidewindery, počišťuji. Barvení teda ty výzbroje už není na videu, to jsem dělal v živém přenosu, takže to bude už takový nedokončený. Ale dá se to najít potom v některých z živých přenosů. Teďka ještě budu dělat takový lehký weathering v zadní části toho vrtulníku, a to sice nějaký stopy po výfukových plynech. Že použiju olivovou barvu úplně na sucho neředěnou, natupíruji nebo udělám si takový tečky podél vlastně výfuků a potom suchým štětcem to rozmažu do ztracena. Z řadku to vypadá hodně jako hodně sítě, ale v podstatě dá se to úplně rozmazat tak, že to bude působit jako velice decentně, nebo je to tak výrazný. Všechno se to čistí suchým štětcem, není potřeba to donáčet do žádných ředidel, všechno na sucho. Teďka se asi můžete všimnout, že u těch výfuků je to o hodně matnější než vlastně celý zbytek toho trupu letadla, a to je právě ten efekt, který jsem chtěl dosáhnout. Zároveň ještě přidám nějaký saze tady na ocas. Opět stejný postup, zase namdat si nějakou barvu, nebo dát tam tu černou barvu a potom následně rozmazat do ztracena, aby to nebylo moc výrazný a zároveň aby to bylo vidět. Je čas slepit kabinu, na to používám akrylovou pryskyřici, protože po slepení je pěkně čirá a drží, takže ji nanesu párátkem opatrně na hrany těch skel a potom za pomocí té gumy na plakátu takhle vlastně připevním na ten trup. Celý postup tady toho procesu je k nalezení v některým z živých vysílání, kde jsem to dělal živě.
už je ze stavby úplně všechno. Já doufám, že se vám série líbila, že jste se něčemu přiučili a budu se na vás těšit zase u dalších videí. Ahoj.